Nominace v kategorii slovník nebo encyklopedická publikace. Dalibor Prix a kolektiv. Umělecké památky Prahy. Kniha sama završuje dlouholetý úkol, který Ústav dějin umění realizoval od roku 1993. Samotná idea vzniku uměleckých památek Prahy je však mnohem staršího data a zrodila se v okruhu kolem tehdejšího předsedy Akademie věd Josefa Hlávky už na konci 19. století. Z nejrůznějších důvodů ale nebylo možné tento úkol dokončit a teprve v posledních 25 letech se to podařilo. Náplní publikace jsou památky nejrůznějšího charakteru, jak jednotlivé solitární stavby, tak areály, anebo i třeba veřejná plastika, která tvoří kulturní bohatství Velké Prahy, to znamená okruhu těch městských částí, které doplňují staré historické jádro. Toto územní vymezení bylo příčinou nezvyklé změny koncepce práce, protože již nebylo možné se opírat o starší odbornou literaturu, ale naopak bylo třeba provést do té doby vlastně nejrozsáhlejší plošný terénní a archivní výzkum na dané téma. Petr Vojt, český knihtisk mezi pozdní gotikou a renesancí 2. A pod tímto kritickým drobnohledem se ukazuje, že husitské hnutí nebylo pouze slavnou kapitolou českých dějin, ale že mělo jako každá mince svůj rub. A ten rub už tak slavný nebyl. Česká společnost totiž stanovila pro svou existenci vědomně náboženské priority a tím se uzavřela opět vědomně do izolace a setrvávala ve středověku mnohem déle, než se české historiografii 19. 20. století a musím říci, bohužel i v některých projevech dnešní historiografii jeví. Vezměme si třeba pojmy renesance a humanismus. To jsou pojmy, které až na velmi zřídké výjimky do poloviny 16. století jsou pouze prázdná slova bez obsahu. Alexandr Lux a kolektiv. Obrazový průvodce anatomií rostlin. 18. maj toho roku je opäť vyhlásený za deň fascinácie rastlinami. A pod tým si skoro všetci predstavujú len fascináciu tými kvetmi a to, čo poznáme, keď ideme okolo tých rastlín. Ale my chceme čitateľom približiť vnútornú stavbu, aby teda pochopili tú anatómiu a súčasne ďaka tomu, aby pochopili aj funkciu rastlín. Je to samozrejme určené hlavne pre študentov a učiteľov. Tato publikace je zamýšlena primárně jako učebnice pro bakalářský stupeň vysokoškolského studia. Nicméně může nalézt své uplatnění i ve výuce na základních školách a na středních školách. Zejména pro výuku na vysokých školách je velkou výhodou této knihy její bilingválnost. Jsou uspořádány paralelně texty v anglické a v české verzi. Navíc nedílnou součástí této publikace je DVD, na kterém je nesrovnatelně větší množství obrazového materiálu, než je v tištěné verzi této knihy.